Tak máte čas 238. Ber si. 33, 32. 33, 37, Davide. 38,06. Dneska máš co dělat, dneska musíš šlapat. 50, 35. 50, 39. Já ti gratuluju. Děkuju. Můžeš mi říct, jak se ti běželo v této počasí? No, trošku už začalo být celkem teplo v závěru, místama i větrno, ale běželo se hezky do toho 20. kilometru, stále lehký nohy, 3,24, 3,25 a ta poslední pětka už byla nekomfortní, ale skvělý test před pražským maratonem. A kolik jsi už naběhal před letím, jaký závod jsi běžel? Jasně. Poslední mám Run Tour v Budějcích. 32,16. Ne, počkej. Já teď nevím. A to je tvůj osobák? Ne. Ne. Na hluboké už jsem běžel, tuším, že 1,24 rovných, něco takového. Krásný, já ti děkuju. Děkuji. A jako druhý z číslem 250 dobíhá Macek. 1,35. Kolik máš tam do? To musí na to skupině, ne? Byl tenhle ten Serbesa a 270. Pojď, Lulu.
číslo 270, servis. Ahoj. Pojď. 39, 48. Jirko, pěkný. Jo. Je 71. Bláha. 41. Pojď. Hezky, ty jo. Pojď. Wolf, číslem 229. Je 50. Dvěstě 51. Vyskotová. 1, 54, 44. Já blahopřeju Děkuju. a chci se zeptat, jak se běželo. Docela se dobře dneska běžela, Jo? protože je to docela pro mě ještě dlouhý, tak krásně. A už jsi někdy běžela hlubokou? Ne, poprvé. A 25 nějakou máte? Ne, jenom 21. Ale to je krásný, ne? Jo, Takže jsi běžel nádherně jsem spokojená. a budeš nějaký závod? Ano, v květnu mám závod další. A na maraton ještě ne? To bude asi takové spíš ultramaraton. Ultramaraton. Rovnou. Tak to chce natrénovat. Už nemám čas, poběžím na tom, co mám. Dobře, já děkuji za rozhovor. Já Nas- taky. Máš licenci? Mohla dostat 2000. Pojď, Jirko. A Luky. A dobíhá nám 254, to je Ladislav Stejskal a 210. Zase podříkláme, ať si to udělají od ročníku 1, když si něco udělají podle svého. Já jsem byla na jejich jednou závodách. Vítěze letošní výsledky 85. ročníku běhu kolem Hluboké. V hlavním závodě mužů zvítězil David Váš, tým David, čas 1:24:54. Na druhém místě se umístil Petr Macek, jeho český klub maratonců, čas 1:35:55. Na třetím místě se umístil Mulgeta Serbesa, Matt Bekiny, čas 1:36:48. Na čtvrtém místě Pavel Krejcar, jeho český klub maratonců, čas 1:39:48. A na pátém místě Jiří Neboral, Nová Včelnice, čas 1:40:08. Jo. Jirka ležerně. Máme. Jste dobrý! Super!
A neutečte, jo, ještě Jo, ještě bude krajský přehled, jo, potom. Davide, neutíkej. Vyhlásíme hlavní závod kategorii žen. Na prvním místě se umístila Alessia Vyskotová, Velešín, čas 1:54:44. Na druhém místě Jana Tučková, Jihočeský klub maratonců. A na třetím místě Pavla Stulíková, Dříteň, čas 1:58:54. A děvčata, nechoďte moc daleko, budete tam znovu. Vyhlásíme výsledky veteránek na 40 let. Na prvním místě se umístila Jana Tučková, Jihočeský klub maratonců, čas 1:57:10. Na druhém místě Pavla Stulíková, Dříteň, čas 1:58:54. super. A třetí Marie Hitlerová, predátor z Budvarska. Tak jo nebo ne? Není mi ještě, za měsíc. Dobrý, jo? Jo, dobrý. Teď vyhlásíme kategorii veteránů na 40 let. Na prvním místě se umístil Petr Macek, Jihočeský klub maratonců. Na druhém místě Pavel Krejcár, Jihočeský klub maratonců. Čas 1:49:48. A na třetím místě Jiří Nevoral, Nová Střelnice, čas 1:40:08. Vyhlásíme veterány nad 50 let. Na prvním místě se umístil Mulgeta Serbesa, pak Bechyně, čas 1:36:48. Na druhém místě Jan Bláha, AK Kroměříž, čas 1:41:27. A na třetím místě Tomáš Trampota, tým nad Vltavou, čas 1:52:50. Konale. Ráda. A vyhlásíme veterány nad 60 let. Na prvním místě se umístil Jaroslav Udil, večerář, čas 1:58:34. Na druhém místě František Zářov-Telecký, Mokré, čas 2:13:59. A na třetím místě Václav Binder, takhle 2:37. Vašku, super. Jasně. Ale pojďte sem nahoru. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Děkujeme všem za účast, za tentokrát hojnou účast a nashledanou.